Tak pane Vašišek, co mi to teďka ukazujete? Já vám ukazu plakát na literární dámu H.D. Kühn. H.D. Kühn je 80. pán, který ale 40 let už stojí na jevištích německých a švýcarských a věnuje se takzvané lehké muze, nebo jak by tomu člověk, člověk chtěl označit 20. let z Berlína, kdy Berlíně byly ty literární kavárny. A protože tady kolem Pražského náměstí, kde žiju, bylo taky hodně těchto literárních kaváren, tak to víceméně ten dnešní program evokuje tu atmosféru. A že je to takový polosvět, v uvozovkách takový demimod, tak začínáme taky Erichem Kästnerem, který tady na Pražském náměstí žil a popsal ve své knize i v Čechách známý Emil a detektivové ten ruch tady kolem Pražského náměstí 20. let a začínáme šanzon pro víceméně snoby. Tak to je takový kabaret. No a sice to jedná obsahem, to je víceméně o těch snobech, co žijou někde, jezdí do hotelu někde ve švýcarských Alpách a celý den jen fňukají a naříkají a jsou v kavárně a říkají, dívají, ukazují si pohledy, jak jsou krásné ty Alpy, které ale jsou přímo před nimi, jo. A pak pro ně přijde ten bourák a odvezí do Curychu zase na vlak zpátky do Berlína. Druhý píseň je Mein Mann ist in Monte, můj muž je v Monte Carlo. Berlíňačka postřeje svýho muže, který všechno statě mění tady v Berlíně, do Monte Carlo, aby tam v kasinu udělal peníze. A ona hlídá sama dům. Jenže pak se za týden blíží bohyně nuda ve formě jejího bratrance. A že jí pomůže z té nudy, že on s ní bude hlídat ten dům. Jo? A pak to jedná, nechají muže Monte Carlo a radši jsou z jeho spolu tady. Aha. Třetí je známá německá, v Německu je populární píseň Johnny, wenn du Geburtstag hast, Johnny, když ty máš narozeniny. Johnny je milovník nebo jako miláček všech žen, housista, který hraje tady v nějakým baru v Berlíně. A všichni mu ležejí k nohám Johnny a jednoho dne se objeví ta malá blondýnka a svede ho. Jo? A pak jednoho dne, on tam najednou není, zdrhne. Jo, a ona tam chodí furt a jako naše Péťa, jo, je těhotná a říká, a to on dělá výborně, jo, že tady ty maličky, až doufám, že nám tatínek z Ameriky pošle nějaký dolárky, jo, ke kterým samozřejmě nikdy nedojde. A poslední píseň, první část je Nino. Nino byla kurtizána v době Marie Antoinette. Na dvoře francouzským krátovědla a tak veselý, že dokonce královna jí to pak zakázá poslat jí do kláštera a říká, to není trest, to je naopak podsta a pokračovala v kláštere. To je moc hezká píseň, kterou ukončíme první část. Druhá část je Lili Marlene, ten slavný doják 20. let, který tady jako v Německu znají víceméně všichni, taky hodně filmů na to děláno. A pak to pokračuje Das Ladenmädel. A mezi těmi písmy jsou vždycky básně, jo? Který předvádí tady H.D. Kühn. A to je o té dívce prodavačce na Leipziger Straße a on se do ní zamiloval a koupil jí pod záminkou, že si chci koupit knoflík, tak jí tam šoupnu vizitku. No a večer se sešli tady v nějakém baru, no a tak dále. Další je o atrakci z Oktoberfestu z Michova, kde všichni víte největší oslavy piva na světě. A před 100 lety tam byla atrakce ta rozřezaná dáma. A to je portrét té rozřezané dámy, že ona zaskokuje za svou kamarádku a zamluje se do toho, který ji rozřeže, ten trik, jo. A říká mu, že to narafičí tak, aby ji doopravdy rozřezal, aby neměl, protože ona říká, že on má vždycky ten velký úspěch a ona nic. Takže jednou udělá to, aby tam najednou to všude, no a tak to je tahle píseň. Potom je píseň Sex Appeal, že mám jedno přání v životě, aby mi milý Bůh dal toto přání jen jako vysoký cíl, že bych chtěla mít Sex Appeal. A končí to vzpomínky jedné tanečnice striptease, která se musí v dnešní době ekonomické krize vydělat ještě v pokročilém věku striptýzem a je to čím dál tím horší a říkají, že včera dokonce tady seděl chlapík zvenkova a říkal, že jestli mi chce svádět, tak si něco obleč. No. A to zní jako demimod, ale jako ono to přeci ty různý sociální, kritické aspekty
to má ty texty všechny bez výjimky. On je podle mýho dělá moc dobře. Trošku se jako říká, že kdo neumí, nerozumí německy, že ten z toho nic nemá, dle mýho a dle Péti, tak taky myslím, že z toho budete všichni něco mít, i kdo neumí 200% německy, protože myslím, že on to dělá velmi zajímavě a dobře a zvu. Peťo, jak se s tomu dostal, prosím tě, tady k tomuto? No to byla náhoda, no tak náhody nejsou. K tomu kabaretu. O to, že jedna moje kamarádka, žurnalistka, která v roce 89-90 byla monitorovala pro německý tisk revoluci sametovou a bydlí nedaleko, tak ta prodávala přes online nějak svoji televizi. A tak se ona s ním seznámila a vymyslela se a ona říká, já mám možná nějakého, a on jí říká, že nemá žádného pianistu. Ona mu říká, dala kontakt na mě, no a takhle to šlo. Tak vyhlášený pianista z Česka, žijí si v Německu, teď bude mít premiéru na takovém kabaretu. Ne, premiéra ne, to už opakujeme teďka asi 50. No, my jsme dělali minulý program Lingelnachtce, to je německý jako alternativní básník 20. let. A plánujeme právě tady jako romantické fantazie s klasickou romantickou hudbou, jako německé romantické básníky a k tomu a ta hudba té doby, no, ale tady to, co děláme, to, co děláme dneska, tu jsme dělali dost často, jo, takže... Tak nic nového. Ne, ale poprvé před... Českýma. Českým publikem, ano, na oslavu od prezidenta Hady Kühn. To je, co chce... Petr Vašíček, pianista a dobrý člověk a dobrý kamarád, bratr náš. Vítaj. Vítaj.